Čus, se začíná dneska, dneska už vidíte, co z dalšího Minecraftu a dneska jdeme pokračování z mapy Outlast pro tuhle tu verzi. A jednoduše prostě dneska tady máme pokračování z této hororové mapy a já jsem na to strašně moc zvědavý, jak to dál reálně bude vypadat, protože jestli tady bude potom nějaký ten mrak na konci, tak se na to docela dost těším. Nicméně pojďme se o toho vrhnout, máme tady prostě další hororový pátek, takže doufám, že si užijete další hororovku nebo prostě pokračování hororovky Outlastu. A samozřejmě, pokud se vám bude líbit, hoďte určitě samozřejmě like a když tady bude prostě klasicky prostě třeba 500 likeů, tak to bude vážně úžasný. Nicméně, my se odsud musíme teda nějak reálně dostat, protože já vůbec třeba jako nevím, co teďko tady máme jako dělat. Ty dveře třeba jako otevřít vůbec třeba nejdou. Tohle to taky nejde. To jsou vidět, že to jsou ironové dveře, takže ty bohužel teda jako fakt jako otvírat ani jedno z toho nejde. A máme tady teda nějaký dveře, kde jo, taky další ironové. Takže musíme jít prostě dolů reálně. Tam máme konečně nějaký hlavy, konečně jako někdo jako kdo tady asi spíš umřel a máme jít jako dovnitř? Asi ne. Počkej, jako asi spad jako přímo nemám, předpokládám. Kámo, pozor. Jasný. Čušná to, tady je dveře, tady je dveře, co říkám, tady jsou dveře, takže my můžeme tady tudy teda krásně projít a vylezem takhle hezky nahoru, přes tyhle ty postele? Oh, tady tudy můžeme jít dál, okej, okay. Ty kráso. A dostali jsme se na druhou stranu, to je hlavní, jo. Dostali jsme se prostě na druhou stranu, takže můžeme pokračovat rovnou dál a můžeme rovnou i pokračovat v té místnosti, jo, hele, co zej, kámo, co to je? Co to sakra? To vypadá, jak kdyby to byla nějaká jenom jako dekontaminační místnost, což je docela dost creepy teda jako jo. A jinak měl jsem tady dokonce saving, jo, takže já už to úplně totálně vidím, že tady. Baterka! Že tady za chviličku na 100% bude prostě něco, co by mě mělo zabít asi. Nicméně tady máme prý blok A. Dobře, tady v těch čestkách asi předpokládám, že jako nic jako nenajdem, ani baterku třeba nic víc. Pojďme teda vrhnout se nahoru, ano, blok A, tam máme nějakého týpka. Dobře, můžeš ještě vejš. A tam ale nemůžem, samozřejmě musím jít za tím týpkem. Nazdar, kámo! Lidi, na 100% to mluví ten týpek, který tady jako je u toho, na 100% to tady kecal teďko on, jo, ale... To bude ještě vtipný, docela jako hnusný ty šepoty, co si budem. No nicméně, my půjdeme teda dolů. Dobře, to jsem teď trošičku jako si ubral asi HPčka, takže já si asi vezmu jednu baterku. Koukám, že musím jich vzít docela víc, jo. Já jsem si vzal doma dokonce 3, takže super. Nechci mi říkat, ale na to, že mám tady jako tak málo HPek, tak teďko jsme docela jako v řiti, no. Ale keep quiet in cože? By máme být potichu? OK, mám tady typka, cože? Okej, okay, takže musíme se teďka dát lidi pozor na to, že tam teda budeme mít nějakýho týpka, který nás neustále po nás teda půjde, jo. Takže to není moc dobrý. Ale baterky a nějaký dokument, to nějaká štul. A baterky ty si vezmu. Okej, okay, co můžeme najít tady? Tady se samozřejmě můžeme schovat, takže to si tady asi rovnou asi otevřu, kdyby náhodou jsem se prostě chtěl schovat. Ale jo, tady mi to psalo, že mám tady baby potichu, ale já na to kašlu a já prostě to tady asi proskipu. Má to tady proběhnu na féra prostě. Jo, nazar, kámo, měj se, vypí. Ne, počkej, já potřebuji to otevřít, ne, počkej, pojď sem, tak skvělý, on je to pigment, že jo, takže on prostě půjde pořád neustále za mnou a to potřebuji otevřít, jo, ha, otevřel jsem to, běž do háje, dobrý, otevřel jsem si dveře, já jsem tady, dobrý, jak se to za mnou zavřelo, kráso, nice. OK, jsem venku. Máme tady teda nějakou security místnost, do které se teda to dostat nemůžu, jo. Aha, tady máme teda otevřeno, ale tam se teda taky dostat nemůžem. Tohoto, to jsou sprchy, jo. OK, tady, co se děje tady? Čestka, shower key card, karta ke sprchám. Dobře, počkej, to bude docela zajímavý. Tady máme teda ty sprchy, jo. Potřebuji tou kartu na to kliknout, dobrý. A už jsem si to otevřel. Kam má pokračovat tečko? Kámo, co to je za lokaci? Já mám takový dojem, že vím. Já mám asi fakt takový blbej dojem, že asi vím, co je tohoto za lokaci. Tady by měl být takový ten tlusťoch, že jo? Ten špeky, já si pamatuju vždycky, já jsem na Outlast 1 za začátku koukal hrozně na Goga. A já si pamatuju, že jak on tam vždycky říkal, že špeky, nazdar špeky a takhle. Si vždycky pamatuju, boha. To už je fakt hodně dlouhá doba, ty krásy, co jsem na to koukal. Kámo, co zvuky? Jsou blesky, že jo? To nejdobrý. To je ten špeky, že jo? A proč on jde tady tudy? Můžu to proskipovat? Otevřeli se mi dveře. Proč tady? Běž tam!
Hůzia, co mám jako sakra udělat? Chris Walker? Proč se jmenuje Chris Walker? Vy jste jí otevřeli do vchod nahoru, do ventilačky. OK, dobrý, dobrý, ventilačka, ventilačka, dostal jsem se sem. Teďko těžko, on je furt za mnou! To si děláš srandu, ne? Tak jo, jdeme tady tudy, jdeme tady tudy. Rychle, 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 vypadni, vypadni, asi tudy předpokládám. Vypadá to, že asi v pohodě, můžu se schovat. Teď je čestka akorát maximálně, tak nemůžu. Tady tudy dolů, OK. Hej, kámo, třeba kde to teďko jsem? Enter. Já jsem ve stokách. OK. Hej, třeba vůbec ani nevím, že ve stokách tady jako můžeme být v Outlastu. To třeba vůbec teďko nevím. To jsem úplně zapomněl. Dobře, takže my musíme jít asi nejspíš tudy, jo. Počkej, no, no, dobře, půjdeme teda tady tudy, jo. Očekávám, když se nám tady něco spavne, jo. Počkej, a kudy mám jít teďko? Kámo, tady nic není. Ty zvuky jsou fakt hnusný teda jako jo, těch blesků. Tady je čestka? Ne, to není čestka. Kámo, ty blesky jsou fakt hnus. Hrozně creepy ty kráso. Tady taky nic, kam... Kudy mám jít? Kudy mám odsud vylézt z těch spodělaných stok? Já vůbec nevím, kam mám jít, boha. No a my jsme udělat tady s těma kabelama, ne? To je jak redstone blok, když na to kliknem, že jo? Tady něco? Tady taky nemůžu nic otevřít, že jo, logicky. Tak what? Tady? Hele jo, nice. Dostali jsme se někam, já jsem to měl takhle podplavat, tak kdo to měl sakra vědět, že jo? Kdo to měl tušit, boha. Dobře, tudy půjdem. Pomalu, ale jistě. A dostali jsme se teda někam dál. Dáme climb, turn two walls to flush the water. Dobře, takže mám ještě někam jinam jít. Já musím právě nechat jako prej vytéct tu vodu, ale musím... Oh-oh, už je tady zase ten týpek, už je zase tady ten týpek, boha. OK, takže musím to rychle přeskočit a to je ono tam, kam mám jít, nebo jak to mám jako vidět? Hele, schválně, schválně, otevři dveře, jo, můžu sem. Turn, OK, otoč to. Jo, dobrý. Kámo, jsem se ho lek, jak mě vyskněčko. Počkej, co se děje? Lidi, já nechci nic říkat, ale tady bych neměl být. Lidi, dal jsem si Game of Thrones, nějak jsem to teda našel, protože jinak to teda jako udělat nešlo, že jsem si prostě musel najít přímo to místo, kde teda jsem měl být. A tady si hodíme další turn, dobrý, dobrý, dobrý. Teď jenom musíme dát pozor, aby nás teda on nespatřil a musíme jenom se dostat zpátky a normálně máme to hotový. Prostě půjdeme do další lokace. Prosím, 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 dobrý, v pohodě, nikde tady nikdo není, dobrý, teď se dostan tudy, ano, podpluj to a dostan se k tomu. Šup, tak jsme tady, hele, climb, super. OK, to jsme teda udělali, jo. Jenže co teď? Jo, tady máme nějaký další místo. OK, tudy můžeme jít. Toto máme má přeskakovat, jo. Úplně v pohodě, jo. Zatím v cajku, jo. Kámo, ty blesky jsou fakt hnusný zvuk. To je strašný. Tak, jsme nahoře. To je pro mě asi hlavní. Kam ale teď? Já třeba vůbec nevím, třeba kam teďko jdeme, jo. Otevřeme si dveře. Co jste za týpka tady? To je jako další mrtvola, nebo co? Asi jo, co? Půjdem dolů. Kam se teďko dostanu, prosím tě? Proč mi přijde, že teďko nemůžu nahoru, takže teďko tady po mně něco zase poběží? Já už to úplně vidím. Kámo, prostě já už to úplně vidím, že tady zase po mně něco poběží, takže to bude fakt jako úžasný. Tak, tady tou vodou zase. No to třeba tyhle ty scény si fakt vůbec co Outlastu nepamatuju. Já si vůbec nepamatuju to, že bych tam jako takhle utíkal, nebo že by se jako utíkalo právě nějakýma trubkama prostě někam. Vůbec prostě, nevím o tom. Takže ne, díky, nebudu to hrát prostě, jo. Já vím, že Martin mi říkal, že bych to měl si to tím pádem zahrát a já ne, nic takovýho. OK, tudy, ne, aha, já tady třeba vůbec jako ani nic nevidím, jo, to je taky nejvíc vtipný, jo, já tady vůbec nic nevidím, já jen doufám, že aspoň vy něco vidíte, když tak Martin vám tam snad hodí brightness, pokud to půjde, ale kámo, já to mám takhle přeskákat, chápu to dobře, aha, dobře, tady mám nějaký schodiště, aha, a tamhle už jsem u toho, haha, to už by mohlo být ono, jasně, tady mám nějaký redstone, což, ne, už je tady zase, to si děláš srandu, ne, OK, jak mám zdrhnout, je to mám, musím tady proplavat, že jo, to si děláš fakt legraci, že mám ličko zdrhat, jo, Ježíš Maria, kámo, a tam zrovna jsem to minul, bože můj, vypadni nahoru, musíš na to klid, vlast na to, jo, dobrý, jdeme, a běž, proč musel spadnout, to si fakt děláš srandu, ne, takhle, počkej, já potřebuji, aby on teda šel teďko za mnou, abych já tam teda rychle mohl na to nalézt, a pojď, tak, teďko to přeskočil, pojď nahoru, dobrý, vylez, ano, a skok. Jsem tady. Co tady ten týpek? Čau kámo. Můžu si vzít tvůj věc? Asi ne, co? To je celkem škoda. OK, hledám zdrhat. Takže tudy? Nechápu, k čemu je tady ta obskočka? Nebo obcházečka? Já nevím, kam třeba jít teďko. Kam to jdu zas? Šma, ty zvuky, ty jsou fakt tady hodně scary. Jako ta hra sama o sobě moc extra jako scary není. Ale ty zvuky jsou strašný. Ty zvuky jsou fakt hodně scary, jako ty samotný blesky, tak to je taky docela jako hnusno. Ale OK, zatím v cajku. Takže pojď tudy, ano, tady tudy můžu jít někam? Ne, nemůžu, tak můžeme jít zase tady krásně po tomhle. Ano, teď to projdem tudy. A mám tady, jo jasně, já tady mám nějaký schodiště nahoru. Mail ward.
To nevím, co znamená, to je jakože nějaký chlapský, nevím co. Reach the ground floor of the male ward, jasně. Máme se teda dostat do hlavního podlaží? Kamo, co je tohleto tady? Zase nějaká mrtvola tady, to je fakt úžasný. To co to tady je, boha? Kam jsem se to teď dostal? Blesky, dobře. Ježišma, já nemám HPčka, já hunger. Na to jsem úplně zapomněl. Na hunger jsem úplně totálně zapomněl. Ale další dokumenty, já bych potřeboval spíš ty baterky, boha. Kamo, co to je za oblast? To je oblast s nějakýma, zase dalšíma šílencama, ne? Kamo, co to je? Co je? Kámo, co se děje? Mě jako teďko nahání někdo, nebo já nevím, jako kdo mě nahání? Já za sebou nikoho nevidím, ale nicméně radši běžím pryč, jo? Nikdy nevíte, koho tady teďko naleznete, kdo po vás prostě půjde, jako jo? Radši zrhám lidi, easy. Tudy, v pohodě, hlavně i ta hudba, kámo, to je prostě hrozný. On furt za mnou asi nejspíš běží. Tudy. Kámo, ta hudba, to je hrozný. Mám z toho úplně jaký trauma teďko. Dobrý, zavři. Pojď mám jít sem, pokud chci žít. What? Ne. Počkej, já vím, co je tohoto za toho za lokaci. Sice nechápu, protože teďko furt neustále hraje ta hudba. Ale lidi, tohoto je ta lokace, je momentálně lokace, kde si pamatuju, že v Outlastu vám ustřihnou prsty. A je to nechutný, je to totálně nechutný. Takže já jsem za to strašně rád, že to v tom Minecraftu není. Že to v tom Minecraftu není vyobrazený, protože kdyby to tady bylo vyobrazený, tak by to bylo velký špatný. Co je to tam zase? To je zase nějaký test, ne? Co to je? Kámo, na tebe kašla, nejdu k tobě. Dobře, radši jdeme tady tudy, já to nemůžu otevřít? Dobře, tak pojďme k němu teda, jo. A nemůžu nic dělat. Kam mám jít? Teďko ale for real, já teďko nevím, co mám dělat, jo. Fakt teď nevím, co mám dělat, boha. Mám jako postel, to nechci, že jo. A třeba nevím, jak mám prostě jako otevřít dveře. Tohle je trošku co zase? Kámo! Já jsem se lek, jak mě vzal, ty Ježíši Kriste! Co tady se mnou děláte, boha? Nemůžu si otevřít dveře. Jo, to je ten týpek, přesně tak, lidi, on má v ruce ty nůžky. To je ten týpek, který vám měl právě v té hře ustřihnout právě ty prsty. Což je hrozná nechuťár na tohle. Okej, pojďme tudy. Dobře. Já třeba jako vůbec nevím, kam teďko běžet, jo, ale doufám, že tady jo, dveře, můžu za sebou zavřít, aspoň co tady za stroje zase. Bože můj! Dobře, zavři za sebou, jo. Otevři si dveře. Běž tam, okej. Počkej, já jsem si otevřel dveře ale zpátky. Proč? Proč jsem si otevřel zpátky? On tam furt je, ale. On tam je zabugovaný. Já potřebuji klíč nějaký. Aha, takže já mám najít klíč. To je můj úkol. Tady? Prosím. Řekni mi, že tady najdu klíč někde. Hele, tady klíč. Okej, jdem jo, mám klíč. Teda, nemám, ne, klíčit, já mám úplně malý hunger. No tak dobrý, jak mě zabijí, aspoň konečně budu mít hunger, že jo. To jsem se brát, ne, klíčit, vypadni. Okej, otevři si dveře, dělej, otevři tak, utíkej, uzdrhej. Klíč už teda asi nejspíš máme, jo. Tak já v to doufám, prosím, rychle. Dobrý, jak jakože to nický, kámo, já žádný nemám. Ale nemůžu nahoru. Kámo, co mám teď dělat? Tak mám jít dolů? Asi, tady tudy, zase saving, kámo. Fakt teď nevím, kam teďko, find father Martin outside, máme najít nějakého pana Martina. Martine, kde jsteš? Kristova noho, tak rychle vylez ven. Dělej. Tudy? Ježiš, má teď to všude hoří. To si možná pamatuju. Ale dobře, pojďme dál. Tady něco, sprinkler systém, to nic. Můžu to zapnout? Jo. There's no water in the system, you must find two walls. Jasně. Pokud chceme uhasit ten oheň, tak musíme zase pohnout dvouma nějakýma těma kolama, jo? Takže musíme teďko najít ty dvě kola a zmáčknout to. Tudy? Nějaký týpek tady, dobře, měj se. Tady jeden, hele. Dobrý. A kde je ten druhej? Oh, ježmarja, on je tady. Ok, tak pojď za mnou, no pojď. Chris Walker, nazdar. Nevím, kde je ten druhej, kámo, vůbec třeba jako nevím. Teď mám nějakou českou baterku, mám nice, díky za baterku. Můžu otevřít dveře? Nemůžu otevřít dveře. Kde je ta druhá? Kde je toto druhý? Tady druhý, ok, je to hotový. Takže můžeme se vrátit zpátky, on je tady zase. Někdo má čumí jenom, ne? Prostě, vypadni odtamtud. On prostě jenom čumí. A stojí, Kristova roho. Okej, hele, tak čup, zapni to. Dělej, ne, tady. Go outside through the kitchen. Jasně, kde je kuchyně? Mám se dostat prý ven skrze kuchyni, ale teďko prostě musíme přijít na to, kde je ta kuchyně, že jo? Takže, nese, baterku, jasně, to je ta kuchyně. A skrze kuchyni, jo? Aha, máme tady kuchyň. A velmi pěkná, jak tady máme. Kámo, co se děje? Proč nic nevidím? Já třeba vůbec nic nevidím teďko. Jsem venku?
Já nejsem venku. Kamo. Teď jsem venku. Jo, porozhlídni se potom. Kristova nohu, musí mi to takhle lekat furt. Pej se mám podělat furt neustále po tom Martinovi. Takže se máme prostě dostat ven a máme prostě najít toho otce Martina, jo. Což problém bude trošičku, že já vůbec nevím, kudy mám jako jít. Tam teda na tu pravou stranu teda fakt jako nejdu. Tady teda toho těžko. Ale nějaký klíč. Co? Ne, už zas ty jeden z mečku! Dobrý, pojď, vypadni, vypadni ho tam tuď. OK, vezmu si ten run, dobrý. Tak půjdeme teďko tady tudy, jo. OK, tak tudy ne. Po cestě půjdu. Vždycky půjdu po cestě. Aha. Jo, tady, otevři to. Ne, co mi to může otevřít? No může. Však kámo, tak to otevři, ne? Jak to mám otevřít, když klíč k tomu mám? Co to je za kravinu? Jo, já jsem to měl dát sem. Ježišmarja, to jste mi měl říct už předtím, ne? Dobrý, jsem vevnitř. Nevím, kde to jsem, ale doufám, že. Kámo, to je ten Bull Rider. Počkej, on to nepomně, aha. Ne, já jsem zase venku. To mi tak štve. Teď já to možná vidím jednoduše, já to možná asi budu pokračovat v tom příště, protože tak či tak se ještě by měla měli scházet teda dva díly, takže si myslím, že tady to dneska ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, ty like, dneska jsme tady měli lekaček až. Fakt mi to dneska stačí a hlavně mi tady hrozný vedro, takže jsem musel zapnout klimošku. Je to hrusný tady. Uvidíme se příště u dalšího pokračování, další pátek a zase se mějte. Čus.